kotík. Já. Nefunguje to. Tu mě podrž. Jsme ve Skubyho znělce. To je fakt pecka. Ano, ale tahle znělka je prošpikovaná pastmi, takže na nic nesahejte. K čemu já si tohle? Soráč! Co jsem říkal? Nemá zlém výtvoru. Teď ne, čífe, něco tu řešíme. Vážně, brácho? Titání do toho! Budu potřebovat spoustu bioplynu. Teď hlavně klídek. Pojďme to promyslet. Promyslet? Z Robina je vajíčko, jsme další na řadě. Je to hon na vajíčko, jenomže tentokrát jsme to ukořistí my. Klídek, to je jenom moje břicho. Péče o krypta. Co dělat a co nedělat? Myslím, že to zvládnem, pokud dodržíme pravidla v manuálu. Žádný problém, zvládneme to. Sbohem, Supermane! Uvidíme se za týden. Dobře, tohle je veliká zodpovědnost, Titáni. Nesmíme to pokazit. Hej, Krypto, očucháme si zadečky. Ty kráso, baštíš samý organický žrádlo, co? Mám prostě radost, že můžu sníst misku nejlepších cerálí na světě. Je prázdná. Čífe, ty žereš moje cerálie. Promiň, hochu, ale byl jsem rychlejší. Musím sníst misku cerálí, abych mohl na záchod. Já musím sníst 10, aby to tam bylo extrémní. Dej to sem. Přenuť mě. Oba se chováte velmi dětinsky. Hej, právě si mi rozlil mlíku. Slíbil jsem, že budu... Watchman! Cool, najednou! Správně, teď už byste měli jít domů. Ale došli jsme až sem. Promluvím s ním jako sova se sovou. Ale ne. Ne. Ne, ani když mi koupíš oběd. A teď půjdu já. Mrkejte, Star právě prošla zásadníma změnama. Pravda, právě se ze mě stala okouzlující glamrockerka. Haha, spíš vesmírná podivínka. Teď já! No jo! Moje death metalový já vyvolá strach ve všech padouších široko daleko. Ty máš na svém kostýmu pavouka. Pavouk? Žádnej převlek nepotřebuju! Paráda, Beast Boy, líbí se mi alternativní devadesátkovej vzhled. Díky, prostě rád trsám ve spodňárech. Žalobce tvrdí, že přes četná varování obžalovaný i nadále ostentativně používá její zubní kartáče. Přesně tak, ctihodnosti. A mám tady důkaz, který to potvrdí. To je odporný. No, co jde, vrátím jí ho. A to není všechno. Tenhle odporný chlapík používá moje mýdlo a všude jsou jeho odporný chlupy. Podívejte. Ale no tak, co je špatného na klupatým borelým zátku? Netušíte, čím jsem si prošla já. Ten otřesnej čin jsem si zachytila na kameru. Byl to pořád dokonalý jedlej sendvič.